Švejk Josef. Já jsem ouřední blb. Je radium těžší než olovo. Poslušně hlásím, že jsem reumatik. Švejku! Zde. Já jdu na vojnu. Hurá! Poslušně hlásím, že jsem tady. Poslušně hlásím, že rozumím. Vy jste zradil císaře pán. Poslušně hlásím. Pán! Švejku! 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 Švejková. Poslušně hlásím, že nepláču. Co blázníte? Vy jsou tady lidi! Poslušně hlásím, že jsem opět zde. Švejk Josef.